Moc vás vítám u další biblické pětiminutovky. Protože však máme téhož ducha víry, podle toho, co je napsáno, uvěřil jsem, proto jsem mluvil. I my věříme, proto také mluvíme. A víme, že ten, který vzkřísil Pána Ježíše, také nás s Ježíšem vzkřísí a postaví spolu s vámi. Vždyť to všechno je kvůli vám, aby milost rozhojněná skrze mnohé lidi rozmnožila vděčnost k slávě Boží. Proto neochabujeme, i když náš vnější člověk chátrá, ten vnitřní se však den ze dne obnovuje. To naše nynější lehké soužení nám totiž působí nesmírně veliké břímě věčné slávy, když nehledíme na věci viditelné, ale na neviditelné, neboť viditelné věci jsou dočasné, neviditelné však věčné. Dnešní téma je duch víry, o kterém tady Pavel hovoří. Duch víry je vlastně takový postoj víry. Je to postoj křesťana, který bez ohledu na ty vnější zlé okolnosti, kolikrát komplikované a zapeklité, a když člověk vnějšně fyzickým zrakem nevidí vítězství, nevidí cestu vpřed, tak ten křesťan, který má ducha víry, má postoj víry a hledí uprostřed toho všeho k Ježíši, ke vzkříšenému Ježíši, u kterého hledá naději a u kterého ví a je si jistý nebo jistá, že projde na druhou stranu. Jak jsme tady četli, ačkoliv náš vnější člověk chátrá, ten vnitřní se den ze dne obnovuje. A nebo jsme četli, že i my věříme a proto mluvíme. Čili člověk, který má ducha víry, tak svými slovy nepopisuje, nemá ve zvyku popisovat své negativní okolnosti, ale uprostřed těch okolností, které nepopírá, které neneguje, tak mluví a promlouvá slovo víry. Krásnými příklady jsou například dva zvědové, kteří šli spolu s dalšími 10, čili celkem jich šlo 12 těch zvědů, prozkoumat zaslíbenou zemi. Mojžíš je vyslal a 10 zvědů se vrátilo zpátky se špatnou zprávou a 2 se vrátili s úplně jinou zprávou, ačkoliv všichni viděli i slyšeli totéž. 10 zvědů přineslo zprávu, ano, ta země je dobrá, kterou jsme zkoumali, ale jsou tam opevněná města a jsou tam lidé, kteří jsou strašně velicí, připadali nám jako obrové a my jsme si připadali jako malé kobylky v jejich očích, oni nás rozdrtí. A ti dva, ti měli ducha víry a oni říkali, ano, sice tam je, sice tam jsou nějaké překážky, jsou tam obrové, ale ta země je velmi velice dobrá, oplývající mlékem a medem a jestliže Bůh bude s námi, tak ji jistě obsadíme. Slyšíte a cítíte ten rozdíl? Já vás chci dneska pozbudit do ducha víry. A toho ducha víry nečerpáme nikde jinde než v osobním vztahu s Bohem. V tom, že chodíme sami s Bohem, že s ním trávíme čas. A jsme na něj jako kdyby přilepení, nalepení. A tehdy z toho se někde rodí tento duch víry. Ducha víry měl i David, když proti němu stanul ohromný zápasník, obr Goliáš. Všichni se před ním třásli strachy, ale David ne. David říká, kdo je ten neobřezaný Pelištejec, že si dovoluje tupit řady živého Boha, vždyť s námi je Bůh. A promlouval také slova víry. O Jozuovi a Kálebovi právě v Numeri ve 14. kapitole je psáno, že měli jiného ducha. A to je právě ten jiný duch, to je ten duch víry. Duch víry nemluví o obrech a o opevněných městech, duch víry nemluví o Goliášovi, duch víry nemluví o hoře tvých starostí a problémů a komplikovaných situací. Duch víry mluví k hoře, duch víry mluví k obrovi a ke Goliášovi a říká mu, já tě vidím, Goliáši, ale se mnou je Bůh. Takže proto i my máme téhož ducha víry a mluvíme slova víry. Do toho vás chci pozbudit. Promlouvejte Boží slovo, čtěte Boží slovo, nasávejte ho, načerpejte ho a pak ho promlouvejte do každé situace. A Bůh bude s vámi a jistě tu vaši zaslíbenou zemi obsadíte.